Let's start the party with a bang. Zdravíčko, dobří lidé, je mi líto, že do toho musím jako vstoupit, ale nezačal jsem úplně stejně jako vždycky. Zdravíčko, dobří lidé, je mi líto, že jsem to takhle trošku pomotal, že jo, já jsem totiž hned po té první vlakové misi, hraju teď další vlakovou misi a chybí mi tam jako nějaký mezičlánek, od kterého si můžu prostě odečíst, abych nějak usměrnil audio a video, aby bylo tak nějak stejně. Ale to je jedno, doufám, že si užijete můj další let's play na Siphon Filter 2. Druhej vláček, jdeme na něj. Prostě jenom takový čumíš na bednu, viď? Vypadá to, že jsme docela zdraví, koukám. To si nečekal, co? To bylo zrádný. Tady bychom mohli použít můj fígl. A to podat si je tam granátem. Snad to vyjde. Jo, vyšlo to nádherně to vyšlo, tady je flak jacket, chvála bohu za flak jacket a za kufříky s flak jacketama. No tady je víc nepřátel, který mají neprůstřelnou vestu, ale uvidíme, jak nám to půjde. Tady myslím nikdo není, doufám, ne. Je, ne, granát! Takže zase celý znovu. Ano, vím, že teď jsem nějak zalamil moc, ale úplně stejně jako minulý pár. Nenadělám s tím nic, no, dobří lidé. Občas se prostě daří a občas jako třeba právě teď se nedaří a nikdy bych, ani kdyby čert na koze jel. Bohem. Dej mi flak jacket. Tak, co si vemu? No, nůž si nevemu. No, M16 kašu na ní. Nůž si nevemu, vemu si něco lepšího. Nejlíp něco, čím co zabije tamhle toho, co... Ne, neskákej tam, ty blbče! Ježišmarja, on na mě teď hodí granát zase. Rychle pryč. No tak, nahoru. Jo, ty, viděli jste to? Tak teď se mu uhnul jen tak. Počkej, já mám vlastně sniperku, to bych mohl teď udělat prozíravěji, kde je. On na mě střílí, to je buřtipán. No. Nevadí, aspoň jsme se zbavili granátů. Jeho granátů. Teď nevím, jestli tam ještě někdo... Tak už je to asi bezpředmětný. Jestli tu někdo je. Ne, není. Tak, jedeme dále. Vystartuje na mě někdo tady? Yes. No tak ho sejmi. Už bylo dost lamení dneska. Proč mi to děláte? No, flak jacket, jak jinak. Co je? To není flak jacket, to je headshot. S bohem, ty taky. Ach jo, buďte na skále a na shledanou. Hopla. Kolik máme ještě? 6 minut? To snad dávám. Tady budu. Ne, proč zase skáčeš dopředu? Řekl jsem ti, aby si skočil dopředu, Logene. Opravdu jsem ti to řekl, já bych to neřekl teda. Půjč mi granát, protože vás dva nemám rád. Nějak. Džin. Hej, kam běžíte vy buřtipáni? Tu jenom zanechali svek a odešli jste. Ty, jak to, že ještě není mrtvej? Mně připadá, že to hraju na nějakou moc vysokou obtížnost a nevím ani, jak jsem to nastavil. A zase, neumřel. No, prostě úplně v pohodě, schytáš... A já bych se taky zapřál zaměřit. Dneska mě opravdu ten po ovladač neposlouchá.
jsou dny, kdy mi jde sifon líp, no. Tohle není on, to není ten den. Tak mám ještě dva granátky, tak jeden využijem. S bohem. Tak, co přijde teď? Hele, nevidíš mě? A já vidím tebe. Tak, teď tam asi budou dva, ne? Pokud mě, nebo ty už byli? Ne, je tam. Chuděra. No, ale nápadně a moc dobře jsme využili granátu. Teď by měl být checkpoint zasloužený. Samozřejmě, že flagjacket, ano. A já mu zase nezaměřím za hlavu, ani kdybych chtěl. A jakože chci. Chci moc. Moc mu chci zaměřit na hlavu, ale bohužel. Hele, hlavička. Hlavička, zlidečka. Pojď mi. Ano, no tak průstřelná hlava, ale jako doslova průstřelná, jakože ji netrefím. A teď je asi konec, nebo co? Co si děláš? Leon, I've made it tak, to dole the jsou ještě dva, ale já už na ně kašlu. Time for that backup plan. Right. I'm in position now. Are you ready? As ready as I'll ever be. Tak, už na ně kašlu. Teď je prostě konec. Ach jo. A teď následuje jedna opravdu otřesná mise, kterou nemám rád. Opravdu ne, vážení přátelé, tuhle mise opravdu, ale opravdu nemám rád. Ano, takový kaskadérský kousek. Ne, nepodobný Gable Loganovi. Takže, ano, to je konec tohohle partu, dobří lidé. Řekl bych, že byl méně failovitý než ten předchozí, ale, no, možná tak nějak stejně. Pokud se vám líbil, dávejte lajky, odběry. No a u dalšího partu, který je poslední z prvního CD, Sifon Filtru 2, čus. Oh, I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny.